Ahoj dámy a pánové, přátelé a všichni. Dneska se vydáme večer zase do lesa a tentokrát to bude večer plných příběhů a legend z Kolovratských lesů. A bude to více zajímavější, zároveň budeme mít zaplý Spirit Talker, takže se možná i něco dozvíme, nebo s náma bude zrovna určitá osoba, která byla v příběhu jmenována. Taky nemusela. Spoustu moment tam chybí, takže bohužel víme jenom pár datumů, ale toť vše. Každopádně mi trvalo strašně dlouho tyhle legendy a příběhy z Kolovrat najít a nakonec se podařilo. Moje tvrdá práce se zadařila konečně, takže příběhy uslyšíte dnes a pak ještě další půlku nebo další párku příběhů uvidíte zase příště. No, každopádně po natáčení nočního videa jsem se dneska vlastně odpoledne vydal na průzkum toho zvláštního kouzelného lesa, o kterým si myslím já, že je kouzelný. Nevím, ale slyšel jsem šepot, zvláštní prostě zvuky, nevím jak to popsat. Co se týče kroků, který jsem slyšel občas, jako by za mnou někdo šel, ale zbuzovalo to takový zvláštní pocit, jakoby, ano, ve chvíli, kdy jsem šel do toho zvláštního divného lesa, v tom hezkém lese, nevím jak to jinak říct, tak jsem se cítil dezorientovaně, jako kdybych zapomněl, kde je vlastně cesta. Ale naštěstí jsem ji našel. Takže v pořádku. Včerejší noční výprava byla super. Mně se to líbilo, protože se pár věcí projevilo, nevím jestli objevilo, to nemůžu říct. Ale já doufám, že si to užijete a uvidíme se ve videu. Bye bye. Ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa s Aničkou. Ahoj. Dneska se jdeme projít tady do kolečka, budeme si číst různé legendy a příběhy, které se zde odehrály. Takže tam bude něco i z historie, i z dnešní doby a tak nějak budeme mít průběžně zaplý Spirit Talker tak dále, takže jdeme do kolečka. Černá díra. Cool. Ok, jo, za minutu je 7 hodin večer. Už skoro. Wow, už skoro. Se začíná stmívat docela brzo, takže bomba. Dobré, já si tady zapnu Spirit Talker. Tak, zapneme Spirit Talker a budu u toho číst příběhy. Tak jo, milé dušičky, zda jste tu s námi. Můžete se k nám připojit ke čtení příběhů a třeba nám i něco z toho potvrdit. Takže já budu číst teď, co zde zažívají lidi. Třeba záhadné kroky v noci. Jeden z místních obyvatel, pan Pavel, vyprávěl příběh, který se mu stal, když jednou procházel Kolovratským lesem pozdě večer. Vracel se z návštěvy od přátel. Bylo už ticho, když náhle zaslechl tiché kroky za sebou. Ohlédl se, ale nikoho neviděl. Když se kroky zintenzivnily, zastavil se a poslouchal. Avšak místo zvuků pohybu slyšel šepot. Chyba. Chyba. Je tam chyba. Ten zněl jako varování. Nechoď dál. Protože se nenechal zastrašit, cítil náhlý chlad, jako by ho něco objímalo.
Nakonec se rozhodl jít s Kratkou domů a dodnes je přesvědčen, byl jsem to já? What? Kdo? Dodnes je přesvědčen, že ho něco v lese pronásledovalo. Kroky byly slyšet až k okraji lesa, pak náhle přestaly. Říká, že od té doby se tomuhle lesu vyhýbá v noci. Což v podstatě my tady zažíváme pokaždý. Jo, Kroky slyšíme Kroky slyšíme většinou až právě že na okraji, když odcházíme. A pak náhle zmizí. Wow. Takže máme tady druhý příběh. To je o nějaké záhadné postavě v mlze. Místní žena jménem Jana jednou procházela Kolovratským lesem při raní mlze. Když zahlédla, zemřel už dávno? Dobře. Na okraji lesa něco, co popsala jako temnou postavu. Nejprve si myslela, že se jedná o jiného chodce, ale tato postava stála naprosto nehybně a její silueta byla velmi nezřetelná. Jak se přibližovala, postava se doslova rozpustila v mlze, ale Jana pocítila zvláštní tíhu na hrudi a měla pocit, že jí něco pozoruje. Otočila se a utekla z lesa, ačkoliv nevěřila nadpřirozené jevy. Od té doby odmítla chodit sama do lesa, obzvlášť za mlhavého počasí. Takže docela zajímavý příběh. Postavy jsme tady viděli taky. Já nemůžu říct, jestli to bylo v mlze, tady jako asi nebyla tady výběr. Výborně. Asi jsem tady nebyla zamlhena. No, viděl jsem mlhavý postavy. Takový jako mlhy, v podstatě temný. Okay. Což ty si viděla taky. Jo, to ano. Jít, ano, jdeme. Takže tady třetí příběh a to je temná ztráta orientace. Další příběh pochází od dvojice přátel, kteří se jednoho večera rozhodli prozkoumat Kolovratský les kvůli místním pověstem. Zprvu šlo vše normálně, až do chvíle, kdy začali ztrácet orientaci. Zajímavé bylo, že oba cítili zvláštní tlak v hlavě a nedokázali najít cestu zpět. Ačkoliv se nacházeli v dobře známé části lesa. Když už se zdálo, že bloudí stále dokola, narazili na starou polorozpadlou chatu, kterou zde nikdy dřív neviděli. Jakmile se k ní přiblížili, uslyšeli zvuky podobné pláči, které se ozývaly z okolí chaty. Nakonec se rozhodli z lesa odejít a jakmile tak učinili, našli cestu zpět během několika minut. Následující den, když se vrátili na místo, chatu už nikdy nenašli. What the fuck? Mluví se tady o tom, že je zde ztracená vesnice, nebo něco jako, že lidi tady vydávají různý světla, jako kdyby svítily světla z oken. Hej, ale to jsem taky viděla. Já taky právě. A Erik. Ahoj, Eriku. Kolikrát tady slýcháváme jakože ze Spirit Talkerů zvláštní věci. Jako stůl, židle, věci prostě, které sem nepatří. Ale když jsem si pročítal ten příběh s tím, že tady může být nějaká ztracená vesnice, tak třeba zrovna jsme v tom místě, kde ta vesnice je, ale my ji nevidíme. Ona se údajně zjevuje prostě v nějakou chvíli. A v tu chvíli většinou ztratíš tu orientaci a nevíš, jak se vrátit zpátky.
Tak, tady se vám chtěl ukázat jedno místo. Tady dole, tady na tomhle místě s tímhle vláčkem se nachází roklina, nebo rokle, jak oni tomu říkají. O té bude taky příběh, takže já jenom chci, abyste věděli, že tady ta rokle je a že je dlouhá asi tak nějak tamtud. Někde tady končí. Tam někde? No, tam někde. Jakože tam třeba. No. A tam na druhé straně končí. Prostě tady takhle dlouhá rokla. No a v ní se údajně něco taky odehrávalo. Tam se budeme taky někdy podívat, ale asi ne dneska. Nevím. Nemám z toho dobrý pocit, už jenom po tom, co jsem si ten příběh četl. Takže určitě někdy v budoucnu, ale dovnitř půjdem. Takže já jdu na další... Já jdu na další příběh a to je svědectví lovce. Jedním z dalších tajemnějších příběhů je svědectví lovce, který tvrdí, že jednou v noci, když byl na lovu, v lesích poblíž Kolovrat spatřil 2 červené zářící oči, které ho pozorovaly z dálky. Nejprve si myslel, že se jedná o nějaké zvíře, ale oči byly příliš vysoko, jako by šlo o něco, co se vznášelo. Když se pokusil namířit světlo do oblasti, kde oči viděl, okamžitě zmizely. Ale vzduch se náhle stal těžkým a začal slyšet podivné zvuky, které připomínaly hluboké dýchání. Lovec rychle opustil les, přičemž popisoval, že po celé cestě měl pocit, jako by ho něco sledovalo. Takový pocity míváme po každý. Vždycky. Já tady mám ohromný pocit, že mi prostě někdo něco pro nás sleduje. A to i ve dne, i v noci. Výběr. Po druhý. Co si máme vybrat, nebo co ti jde? Pak je tady příběh číslo 5, duch staré ženy. Někteří místní tvrdí, že v kolovratských lesích můžete za úplný kus spatřit ducha staré ženy. Podle legendy byla kdysi žena zavražděna právě na tomto místě. Od té doby se její duch zjevuje těm, kteří se vydají do lesa v noci. Několik svědků, včetně skupiny mladých lidí, tvrdí, že v noci při kempování spatřili v dálce stín ženy s dlouhými vlasy a bílou halenkou. Jak se pomalu pohybuje, když na ní zavolali, postava zmizela a oni pocítili náhlý chlad. Tohle... To zní podobně, jak prostě to, jak se tě dotklo. Jo. Ale těchto případů s touhle ženou je tady víc. Že oni vidí jak nějakou mladší, tak starou prostě. Toho bych řekla, že jako... Že ona může měnit podoby třeba. OK. Víš co? Ale tohle bych neřekla, že by byla nějak stará, nebo neměla úplně vrásčitý ruce, to ne. No každopádně nebyl úplně ten den. Já taky ne. Hej, tak se pak podívej na to video, kdy se zkusím natočilo. No. OK. Tak, máme tady legendu, o který jsem právě před chvílí mluvil. A to je legenda o zmizelé vesnici. Podle jedné staré pověsti stála v lesích u Kolovrat kdysi dávno malá vesnice, která však jednoho dne záhadně zmizela. Místní tvrdí, že vesnice pohltila náhlá a temná kletba, která přišla po brutálním útoku loupežníků. Ti prý zničili celou vesnici a postříleli její obyvatele. Místní lidé věří, že duchové obyvatel této vesnice stále bloudí lesy a chrání místo, kde jejich vesnice stála. Říká se, že pokud narazíte na ruiny... Kde je můj popel? Říká se, že když narazíte na jejich ruiny této vesnice, uslyšíte pláč a šepot duchu, který vás varují, abyste tady toto místo. Wow. Abyste toto prokleté místo opustili.
Wow. Pak je to přízrak černého psa. To je jedna z věcí, kterých se opravdu Pozor bojím. na zlo. Wow. To je jedna z věcí, které se opravdu bojím, protože tenhle přízrak je opravdu nebezpečný a určitě není dobrý ho vůbec patřit. Už jenom proto, co to obnáší. Takže jedna z nejznámějších legend Kolovratských lesů je příběh o tajemném černém psu, který se zde údajně zjevuje. Výsměch. To není dobrý. Je příběh o černém psu, který se zde údajně zjevuje. Místní lidé ho popisují jako obrovského psa s rudě zářícím očima, který se objevuje v nočních hodinách. Tento přízrak je považován Stopy. za předvěst smrti či neštěstí. Lidé, kteří černého psa spatří, prý zažijí v následujících dnech tragédii, včetně smrtelných nehod či ztráty blízkých. Někteří tvrdí, že pes stráží dávné tajemství ukryté hluboko v lesích, které se nikdy nemá nikdo dozvědět. Takže jo, já na tyhle věci věřím už jenom z toho důvodu, že jsem si četl Bestiář a černý pes patří k nim. Takže z toho mám trochu strach, protože to je něco jako demonická bytost. Takže to není dobrý provokovat. Takže pak je tady další příběh. Záhadné úmrtí lovců. Ještě předtím, než to přečtu, často se nám ve Spirit Talkeru ozývalo slovo lov. Lovit. 20. léta 20. století. Selili. Ahoj. Chceš mi tím datumem něco sdělit? Jinak já jsem Sebi, tohle je Anička. Těší nás. Takže podle Dívejte se doprava. nikde nic. Mám tady takový zvláštní těžký pocit. Není to úplně jako, že bych se bál, ale spíš takový jako něco těžkého. Podívejte se doprava. Zase. Zajímavý. Dobře. Co tam máme vidět? Hračka. Hračka. Vytáhni baterku. No, dneska mám úplně na hovno baterky, protože jaksi jsem nemohl najít svoji lásku. Ahoj. Dáme baterii. Zlá paní je tady. What the fuck? Zlá paní je tady. Je tady ta paní, která zde zemřela. Ahoj. What? Ahoj? Můžu znát vaše jméno?
Přijde furt, že seš něco z tohohle mini lesíka. Ono už z toho není hluboký les, ale už je to celý vykácený, takže už je to prostě lesopark. Ono už... Tady někdo? No. Něco šáhne. Na můj loket, kámo. Teď šáhla, nebo? Cítím, jak mi někdo šahá teď. Je mi 30. Cítím úplně jak šimrání. Dobře, děkujeme za info. Dotýká se mě teď někdo, nebo se mi to jenom zdá? Už to přestalo. Když jsem zasvítila? Tak pár vteřin předtím. Upřímný. Upřímný. Můžu vědět vaše jméno, prosím? Můžete se toho dotknout co nejvíc. Nemusíte se toho bát, je to pouze tady nic, kámo. Tady něco je, prostě. Můžete se do toho dotknout tak, aby to svítilo na červenou, prosím? Je to pryč. Tak jdem dál. Dobře, ale... Manifest. OK. Budeme pokračovat ve čtení příběhu. Tohle bylo hodně zajímavé. Co se teď událo? Tak jo, jdeme číst dál. Tady záhadné úmrtí lovců. Takže podle některých místních kronik a vyprávění se v lesích odehrálo několik nevysvětlitelných úmrtí. Mezi nejznámější případy patří úmrtí 2 lovců z 19. století, kteří byli nalezeni mrtví za podivných okolností. Bitva. Wow, počkej. Jejich těla byla nalezena ve značném pokročilém stavu rozkladu, přestože zemřeli teprve několik hodin předtím. Obyvatelé tehdy věřili, že se stali obětí nějaké temné síly, která v lesích přebývá. Od té doby se lesům vyhýbali, zejména v nočních hodinách. Tady žena. Já ti říkám, ona tady s náma je. Mě úplně zamrazilo. Dobře.
Můžu znát teda tvoje jméno? Nebo ne? Je to stvoření. Je to stvoření. Tak, tohle bude trošku zajímavější. Duch mrtvé dívky. Jedna z nejčastějších vyprávěných místních legend vypráví o mladé dívce, která v lesích zmizela. Za podivných... k nám. Are you fucking crazy? No, ti dneska do toho nejdu tam. Čím víc příběhů čtu, tím creepy. Ale aspoň tím víc zábavnější pro vás lidi, že? Jo, o mladé dívce, která v lesích zmizela za podivných okolností. Příběh říká, že dívka šla jednoho dne do lesa sbírat bylinky, ale nikdy se nevrátila. Její tělo bylo nalezeno o několik dní později, ale bylo zahaveno a její smrt zůstala záhadou. Někteří lidé tvrdí, že jejich duch stále bloudí lesy a hledá spravedlnost za svou smrt. Několik svědků tvrdilo, že viděli její bledou postavu procházet se mezi stromy nebo slyšeli její zoufalý pláč v tichu noci. Což jako divný zvuky slyším hodně. Já občas... Pláč? Ještě mi řekni, že ten dešť, co na mě pršel, tak na mě brečela. Já jako... Takhle super. Erika. Výborně. Tohle číst nechci. Dobře. Jdu na to. Připrav se. Lesní vrah. Další temný příběh, který obklopuje Kolovratské lesy, se týká série vražd, které zde byly spáchány v 20. století. Neznámý vrah údajně zaútočil na několik osamělých chodců a turistů, který se tudy... Návrat z hlubin. Začínám být nervózní. Tudy procházeli. Přestože policie nikdy nedopadla žádného podezřelého. Místní věří, že vrah buď nikdy neodešel, nebo že jeho duch stále straší v těchto lesích a čeká na další oběti. Od té doby se lesu přezdívá les mrtvých, což odkazuje na tajemnou minulost tohoto místa. To jsem ani nevěděl, že tady se tomu taky tak nějak říká, takhle. Wow. Les mrtvých, dobře. Tak, pak je tady příběh další a ta se jmenuje Tajemná chata. Místní lidé, kteří Kolovratské lesy procházeli, tvrdí, že v hlubokých částech lesa narazili na opuštěnou chatu, která vypadala jako z jiného světa. Někteří lidé si pamatují, že při pohledu na ní pocítili nevolnost a nenasytelný strach. Příběhy hovoří o tom, že kdysi patřila místnímu čarodějovi nebo šílenému poustevníkovi. Chodem nachází se tady i podzemní chodby, takže už chápu, proč to často říká podzemní nebo něco. Tam někoho vidíš? Nejsem si jistá. Bobe! Tak jo. Snažím se na to ulehčit. Kovář. Jo, ty se zde taky nacházeli. Okay. Paráda. Takže tajemná chata se zde někde
ocitá a mizí. Zvláštní. Děsí lidi. Děsí lidi. Ano, ta chata. To jsem četla, jo? Tak jo. Pak je tady další věc, o který jsme spolu mluvili, když jsme se rozhodli, že to tady budeme přes den pročesávat. Že bychom mohli tady najít nějaký oltářky po některých idiotech, který zde provádí jakýsi okultní hovna. Takže omlouvám se, že jsem teď sprostý. Já vím, že se to některým asi nelíbí, ale na tohle se nedá říct nic jiného než hovna. Prostě ne. Tohle není normální. Takže byly zde zvláštní nálezy na opuštěných místech. Někteří průzkumníci nedávno objevili podivné symboly a objekty v některých odlehlých částech lesa. Tyto lesy zahrnují zvláštní kámen pokrytý vyrytými runami a zvláštní předměty připomínající obětní nástroje. To vzbudilo spekulace, že v lese probíhaly nebo stále probíhají tajné okultní rituály. Lidé, kteří se na tyto nálezy narazili, často hlásí zvláštní pocit neklidu a potřebu okamžitě místo opustit. Což je pravda. Já mám pokaždý potřebu. Bojím se o tebe. Se bojím jít tamhle. Jo, mimochodem tady to místo, já si myslím, že tady v tomhle lesíku se právě ukrývá něco, kde se ztrácejí lidi. Ztratilo se tady hodně minulý rok. Hodně turistů. Nikdy nebyly nalezený. A tady jsem kdysi viděl stan a různé věci. Takže já myslím, že v téhle části lesa se ztrácí lidi nebo něco, já nevím. Ale když jsem tam šel, já jsem se cítil jak v jiném světě. Že jsem to viděla. No, to je dobrý pocit. Okay. Se bojím mrkatka. Nechci tě strašit. Já tam nejdu, kámo. Tak to nedělej. Tak nestráš. Hnutí. Co? Co to má? Nevím, já jsem viděl asi světlo z toho, jak... Já nevím. What the hell? Já vím, co to je za ten les. Cože? To je ten les, kde jsem tam seděla tam. Jo. A slyšela jsem tam kroky. Já bych se upřímně vrátila. OK. Zatněme zuby a let's go. Další... Choroba mě vzala. Wow, dobře. Další příběhy budu číst, až to tudyma projdeme, protože potřebuji aspoň jednu ruku volnou. Pro jistotu. To je síla, lidi, to je síla. Co to je za zubka? Co to je za zubka? Tak kdyby tam něco skřípalo. Fuj, a ten smrad. Hrozně tady smrdí. Co to je, dobrý? Nějaká hniloba. No, Fuj. mega, kdyby to něco hnilo. OK, tak. Střední. Střední? Střední hniloba?
jsem slyšel teď někoho udělat. To je Okay. vedle mě napravo tady. Jakoby, Dobré. To je naše milovaná cestička. Jo, tak to můžeme. Ty pičo, no tak to je extrém. Dneska na to nemám energie. Dneska, no to jako taky ne, no. Ale aspoň jsme to obešli konečně. A prošli. Hej, jako tam ten lesík, hej, tam je to taky takový hrozně nepříjemný. Je tam zvláštní pocit, takový těžký hodně. Jo, moc. A jak kdo si měl všechno, jak kdo prostě na to koukal Jo, ze všech a stran. hlavně se tam cítil ty zvláštní pocity, kdyby mi někdo šahal na loket prostě. Víš, jak kdyby tě takhle někdo šimral. Oh. Prostě jako... Opuštěný. Opuštěný. No, takže... To máme za sebou. Bylo to teda... Dělal jsem špatné věci. Kdo jsi? Tak, já se dám na příběh další. To je Zmizelá zvířata. Mumie. V posledních několika letech se také objevily zprávy o neobvyklém zmizení zvířat v okolí Kolovratských lesů. Někteří místní farmáři tvrdí, že jejich domácí zvířata se ztrácely nebo byly nalezeny mrtvá za neobvyklých okolností. Tato událost vedla k domněnkám, že v lese operuje nějaká neznámá bytost nebo že zvířata padla za oběť temných rituálů. Lidi. Takže já přečtu ještě poslední příběh a já myslím, že tohle video bude u konce, protože teď jsme to obešli vlastně celý dokola a za tu chvíli, co jsme to prošli, jsme si docela jako užili pár zážitků pěkných. Musím říct, že jako wow. Ty odpovědi od té ženy, když jsem přečetl ten příběh vlastně, potom byly fakt hustý. To jo, no. Co jsem ale namlel pusu. Teď bych mohl říct ten příběh o těch zmizelých turistů zde. Záhadné zmizení turistů. V roce 2023 došlo k několika zmizením turistů, kteří se vydali do Kolovratských lesů a zanechali za sebou pouze své stopy. Ačkoliv většina těchto případů byla nakonec objasněna jako dezorientace nebo nehody, několik z nich zůstalo nevysvětleno. Ti, kteří se ztratili a byli následně nalezeni, popisovali, že měli pocit, jako by se ocitli v jakémsi časovém vakuu nebo jiné realitě, kde jim okolní svět připadal podivně zkreslený. Takže to je dnešní poslední příběh. A musím říct, že v té části, kam jsme se báli jít zrovna před chvílí, tak tam mám pocit, že něco takového bude. Protože jak když jsem tam byl, ten les byl tak nádherný vevnitř, ale zvenku vypadá strašně strašidelně. Jo, to jo, no. Ale vevnitř je jak ty vole z pohádky, jak kdybys prostě, nevím, a já jsem úplně slyšel hlasy, jak kdyby tam prostě žili nějaký lidi. Prostě a povídali si mezi sebou, jak kdyby tam bylo prostě přesně nějaká vesnice. Já se prostě cítil lidi kolem sebe, mluvit lidi kolem sebe jsem slyšel. Ale nikdo nikde. Takže tam bych se taky určitě rád někdy podíval. Můžeme tam zajít přes den klidně.
Já vám děkuju za sledování tohohle videa. Já doufám, že se vám tyhle příběhy líbily. Neříkám, že všichni jsou pravdiví, ale spousta z nich mi dávají dost jakoby logiku, protože některé věci jsme si i sami zažili. Já tady mám sám spoustu zážitků, kdy za mnou někdo šel a pak najednou zmizel. Bylo to prostě celkově divný a já doufám, že tady tomu celému přijdem na kloup. Tak jo, tak já vám děkuju za sledování tohohle videa. Jak říkám, doufám, že jste si to užili a uvidíme se u dalšího videa. Takže dávejte lajky, odběry, komentáře a klidně, jestli uvidíte něco, co my jsme neviděli, určitě nám dejte vědět, protože ne vždycky si všeho všimneme. A někdy nám i můžete potvrdit, že jste viděli nebo slyšeli to samé, co ne. I když neříkám, že tyhle mikrofony pobírají všechny zvuky, to asi ne, ale někteří silnější určitě. Dneska to nebylo tak o zvucích, ale spíš o té energii, co jsme cítili. I když nějaký zvuky si slyšela z toho keře. Jo. Já jsem slyšel pár kroků z toho lesa, právě tam, kam jsme se bali. Jako kdyby tam někdo chodil. Ale řekl jsem si, že proč bych kvůli tomu měl utíkat. Prostě jsme konečně zatli zuby, šli jsme tam. Nic se nestalo, takže jsme z toho vyvázli v pohodě, jsme zdraví, v klidu. Já doufám, že i vy všichni jste zdraví, začíná zima, takže se nezapomeňte oblíkat. A uvidíme se příště, takže zatím ahoj. Zdravím. Každopádně já mám na sobě tuhle super vesnickou zimní čepici, abych se cítil jako opravdový bydlák. Ne, vážně. Fakt bych rád trošku zapadnul, takže doufám, že se to zdejším duchům bude líbit. A jinak jsem teď tady v našem ve tmě černém tunelu ve zvláštním lesním tunelu. Nevím, netuším, jak tohle popsat. Je tady několik změn, co vidím. Víc spadlých stromů. Zvláštní. Nevím, co to způsobilo. Každopádně, my se teď vydáme na 2 místa, než se setmí. Tohle video je už po tom, co jsme natáčeli to noční, takže tohle je takovej bonus k tomu, kdy se vlastně vydám na 2 místa a o jednou jsem vám zapomněla říct ten příběh. Teď jdu na místo, kde já si osobně myslím, že je ta ztracená vesnice. Nejsem si jist, ale měl jsem tehdy, když jsem tam byl, pocit, že jsem úplně v jiném světě, takže uvidíme. Dámy a pánové, došel jsem skoro na konec a já se tady opravdu cítím jinak, úplně jinak. Tohle jak v jiném lese, kdybyste byli úplně v jiný části lesa. Wow, ty zvuky jsou divné. Být tady i přes den je takový zvláštní, už jenom když víte a znáte ten příběh. Je to docela creepy. I teď, ale zároveň to vypadá kouzelně, prostě až na tohle, tak tady. Tahle část je tak kouzelná, že by se mi odsaď ani nechtělo jít pryč. Jakoby nevím, zajímavý zvuky, pořád tady něco křupe. A mě uprostřed se něco válí, já tam nechci chodit popravdě, ale why not, všude jsou houby. Paňapily. OK. Jinak všude bordel, kapesníky, prostě nějaký věci, které by tady neměly být. Tohle je prostě hustý. Já nevím.
Já bych zapnul Spiritalker a chvíli tady počkal a zeptal se, kde to vlastně jsem, nebo tak, protože teď přes den je to asi v pořádku, a já nevím, co by se stalo, kdyby jsme sem šli v noci. Mě by to dost zajímalo, jak jste si mohli všimnout, tak, nebo to vlastně uvidíte, že tady téhle části jsme se začali bát zrovna v noci. Ale přes den já se tady nebojím, já se tady cítím zvláštně, tak dobře prostě. Zároveň ne, ale zároveň jo. Je to takový divný. Vzduch je tady zvláštní taky. Já nevím, tady to je prostě celkově zvláštní. Takový zajímavý, jiný než třeba v tom lesním tunelu. Tak jo, já zapnu Spiritalker a uvidíme, třeba se dovíme kus pravdy nebo příběhu. Ok, dávám do provozu Spiritalker. Jsem tady slyšel kroky vedle mě. Jsem něco za hlasem, ty vole. Tak, ahoj milé duše, já jsem Sebi. Jsem tady v dobrém. Chci se pouze zeptat na pár otázek a ujistit se, zda ty příběhy, co jsem včera četl, jsou pravdivý. Je tady někde ztracená vesnice? Smím se zeptat vůbec? Armáda. Zvláštně. Armáda. Jaká armáda? Čí armáda? To byla docela... Ok, dobře. Nikdo zde moc nemluví teda. Sochařství. A je někdo, kdo se věnoval sochařství? Tady vzpomínám. Aha, chápu. Tady vzpomínáš. Můžu vědět, co se tady stalo? Cítím menší spojitost. Jako kdyby ke mně byl někdo spojený. Já jsem ještě předtím meditoval, takže bych měl mít spojení v pořádku. Moje Wi-Fi spojení je naprosto v pohodě, takže dobré. Dobrý, já se zkusím podívat tam na to místo. Já nevím, co to tam leží. Škaredý. Nahlas. Šoup. Co? Nerozumím teď, nechápu. Omlouvám se, ale to je jméno, nebo? Ty stromy jsou tady takový zvláštní taky. Já vám je pak ukážu po cestě spát. Ona mě děsí. Kdo ona? Tam jsem viděl pohnout se s tím. Nevím. Doufám, že mě nechytá paranoia. Jakoby zase jako přes den. Mary Ann. Kurva, počkej, ona mě děsí, Mary Ann. What the fuck? Nějaká petka prostě leží, vole. Od Leptonu. Větev. Ups. Tamhle plechovka. Jsem slyšel teď někoho mluvit, já teď nevím, jestli to byl lidi. Já slyším někoho šeptat. Co to je? Tamhle leží další petka. Nevím, co jsem chodil lidi dělat, jakože jsem. Ale zvláštní. Já jsem se lek, že nevidím cestu. Sbíráme energii. Dobře, sbírejte ji z těchto zařízení, ale ne ze mě, jo? Buďme upřímní, já jsem pouze člověk. A z těchto zařízení máte víc energie, jak ze mě. Dobrý, jsem zpátky. Paráda. Teď jsem fakt měl chvíli pocit, že nevidím cestu. What the fuck? Co to je?
Dobře. Zvláštní pocit. Co to je za zvuky? Bože. Budova. Tady? Je tady budova. Já ji nevidím, ale je tady. Chalupka, teď se kýváme zády. No, hlavně to ne. Dobře. Musím říct, že z tohohle místa mám zajímavý pocit. Já jsem vám neukázal ty stromy, tohle. Prostě takovýhle zajímavý stromy. Tamhle tentohle úplně. Tohle mi pomáhá. Co? To zařízení? To je dobré. Prostě zvláštní strom. Zajímavé. No nic, já se vydám na místo číslo 2 a to je ta rokle, kterou vám ukážu vlastně už i v noci, ale nepůjdem dovnitř, ale teď možná dovnitř půjdu, ale nic neslibuju. Zatím. Už tohle mě dost teď. Dobře, tohle nebyla šiška. Zvláštní. Dobře. OK, uvidíme se tam, jestli tam nikdo nebude taky. OK, tak jsem tady. Tohle je ta rokle, která se mi vůbec nelíbí už na pohled. Fuj. Tamhle cesta. Reálně fakt, že jo? Ale já nevím kudy. Boha. Haló, je tady někdo? Já jsem sebe, jestli mě ještě neznáte. Tak tady mám opravdu těžký pocit, letím tohle. Hodně, what the fuck. Co to je? Vlastně tady. Kde je moje tělo? Tak to já prosím pěkně nevím. No. Já myslím, že to bude studený. Aha. A já myslím, že to je ta druhá strana. Co to je za zvuky? To se mi nelíbí. No, tak tohle je fakt bad shit. Bad. Víte? Já myslím, že musím jít tam, protože tam je dost taková neviditelná cesta, jak to říct. Ale opravdu se na to necítím lidi, tady to je fakt silný. Hodně bad energy. Tady furt slyším zvuky na tomhle místě. OK, tohle je fakt creepy místo. No nic, uvidíme se, takže zatím ahoj.